Takže přátelé, krásné odpoledne, dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na 20. zasedání zastupitelstva města Humpolec. Dnešní zasedání zastupitelstva bylo řádně vyhlášeno, vyvěšeno. V současné době konstatuji, že je přítomno 16. 17. Ne, 16. 16, dobře, mám tu nápovědu, ale já ji, jako bych ji neslyšel, 16 zastupitelů. A vzhledem k tomu, že vím, že jsou 3 omluveni, což je 19 a je nás celkem 21, a pan Bernard a pan Janeček chybí, tak je nás 16. Dobrý, začátek byl pěkný. Takže ty omluvení jste asi pochopili z těch prázdných židlí, že omluvena je pan Kratochvíl, paní Kostřicová, paní Kostřicová. Takže ale jsme schopni se usnášet, takže můžeme pokračovat dál v jednání dnešního zastupitelstva. K tomu, abychom mohli pokračovat v jednání, samozřejmě potřeba schválit program. Takže já se posadím a zeptám se, zda někdo z vás má nějakou připomínku či doplnění programu dnešního jednání. Nevidím nikoho, takže předpokládám, že máte zařazen bod 19 finanční dar ve svých programech, abychom to měli přesně stanoveno. Je nás 17, přátelé. Takže... Dobrý. Takže... Vizionář to pozná. Dobrý. Takže jste ve střehu, budeme hlasovat o programu. No, aby věděl i pan Bernard, jestli už se přihlásí do hlasování, nechám na něm. Takže já zahájím hlasování, či zahaju hlasování o... Jo, dobře. Vydržím. Jo? Můžem? Dobře, takže zahajuji hlasování o programu dnešního zasedání teď. Ano, program byl schválen, takže se jim budu řídit. Bod číslo 1 máme za sebou, přistoupíme k bodu číslo 2. To jsou připomínky k zápisu z 19. zasedání zastupitelstva města. Ověřovateli zápisu byli paní Arnotová a paní Balnohová. Zeptám se, vidím, souhladu, děkuji. No a zároveň bych požádal o ověření z dnešního zápisu abecedně pana Bendla a pana Bernarda. Pardon, to by bylo z jedné strany, takže přeskočíme abecedně pana Brucknera. Jo, děkuju. To by nemělo být podle jednacího řádu, by měli ověřovatelé být z různých uskupení. Takže se omlouvám a můžeme přistoupit k bodu číslo 3, a to je kontrola plnění usnesení. Požádal bych pana místostarostu jako předkladatele. Provedl jsem jako pravidelně kontrolu usnesení. Výsledky té kontroly máte na papíře. Odpovím případné dotazy. Dobře, otvírám rozpravu k tomuto bodu. Nevidím nikoho, takže končím rozpravu a přistoupíme k hlasování o usnesení. Takže zahajuji hlasování k tomuto bodu teď. Problém? Nestih, dobře. Takže se nic neděje, usnesení bylo přijato. Jsme u bodu číslo 4 a to je tradiční další bod zpráva o činnosti rady. Pokud paní místostarostka. Takže jedná se o zprávu o činnosti rady ze 46. schůze rady města, která se konala 1.11. Body, které se projednávaly, jsou uvedeny v příloze. Spíš tak, že se má někdo dotazy. Takže otvírám rozpravu k tomuto bodu. Nevidím nikoho, takže ji končím a opět přistoupíme k hlasování o usnesení k tomuto bodu. Takže zahajuji hlasování teď. Takže usnesení bylo přijato, děkuji. Jsme u bodu číslo 5. Bod číslo 5 jsou rozpočtová opatření v oblasti dotačních vztahů. Takže to víme, že je jenom
dát do souladu přijaté transfery s výčitností. Víme, je to pokaždé. Přesto se ptám, jestli někdo k tomuto bodu něco má. Nevidím nikoho, takže přistoupíme k hlasování. Takže zahajuji hlasování k bodu číslo 5 k jeho usnesení teď. Tak, teď si malinko posypu popel na hlavu. My jsme schválili ten program, ale ten bod číslo 19, který jsem zmiňoval, je finanční dar. A pokud bychom ho měli na konci, tak musíme pak znova se vracet k rozpočtovým opatřením, kde ho musíme zařadit do příjmu obce. Čili bych vás poprosil, jestli je možný předřadit teď tomu rozpočtovému opatření bod číslo 19, aby to bylo zapadalo do sebe. Nevidím nikoho, že by s tím měl problém, takže děkuju. Takže bychom zařadili teď projednání bod číslo 19, protože v bodě číslo 6 to budeme muset zařadit do rozpočtových opatření. Tak, se jenom najdu. Asi jste stačili si přečíst, co jde. Ten, kdo byl na pracovním zasedání zastupitelstva k rozpočtu, tak ví, o co běží. Tam se hovořilo o opravě, úpravám osvětlení v tenisové hale. Vedly se kolem toho diskuze, nebyly připomínky z řady zastupitelů na zařazení do rozpočtu a bylo tam avizování i darů na toto od dvou firem. Předpokládám, že to platí. Firma GJV Praha, pan inženýr Koudelka, generální ředitel, slíbil 100 000 dar na tuto investici nebo na tu opravu, nevím, jak to bude klasifikováno, aby se vyjadřoval přesně. Takže vzhledem k tomu, že to chce zvládnout ještě v účetním roce 2017, tak přišel s návrhem smlouvy na přijetí tohoto daru. Podepsat smlouvu o přijetí daru mohu tehdy, když to schválí zastupitelstvo, že tento dar přijímá do rozpočtu města. To je komentář k tomu, takže otvírám rozpravu. Pokud řekl jsem, že byly slíbené dary a toto je jeden dar, a druhý dar ve stejné výši a tuším, když tak mě opravte, slíbil i pan Bernard, nebo přičem za firmu Pivovar Bernard, to už záleží na situaci, takže asi podobný bod přijde na pořad dne, asi někdy při schvalování rozpočtu nebo nevím, jo? To platí. To už platí to. Takže to slyšíte tady od pane zastupitele, že platí, takže celkové náklady na tu opravu se sníží o těch 200 000, které budou darované. Takže za to určitě patří dík podporovatelům dobré úrovně hry tenisu v té hale. Takže rozpravu ještě, už jsem řekl, že ji otvírám, komentoval jsem pouze ten druhý dar, jestli někdo chce se zastupitelů vystoupit k tomu bodu. Nevidím. Takže končím rozpravu a budeme hlasovat o přijetí tohoto daru. Takže zahajuji hlasování o usnesení bodu číslo 19 teď. Takže většina všichni pro, takže děkuju. Usnesení bylo přijato. Můžeme podepsat smlouvu o přijetí daru. Takže jsme u dalšího bodu, který je na každém zastupitelstvu, a to jsou rozpočtová opatření, která navrhují správci jednotlivých kapitol. Je to poslední dorovnání některých záležitostí v roce 2017. Takže spíš všichni jste viděli ty údaje, které jsou potřebné k tomuto rozpočtovému opatření, takže otvírám rozpravu, pokud se chce někdo na něco zeptat, případně navrhnout doplnění nebo něco dalšího, takže je možnost. Paní Veselá, vy tam automaticky přidáte ten dar, jo? Či ten by tam měl k tomu teď figurovat, proto jsem předřazoval tento bod tomuto usnesení, protože tam by měl mít jeden řádek přijetí těch 100 000 přijetí daru. Takže pokud není nic, tak budeme hlasovat o usnesení, kde přibyde ten řádek dar ve výši 100 000. Ano? Takže víme, o čem hlasujeme. Dobře, děkuju. Takže zahajuji hlasování k bodu číslo 6 teď. Děkuji, usnesení bylo přijato.
No a další bod, který při naší metodice schvalování rozpočtu musíme vzít potaz a následně schválit, je rozpočtové provizorium na rok 2018. Zatím víte, že bývaly diskuze o tom, kdy schvalovat rozpočet, neschvalovat rozpočet. My tady zatím po všechny ty roky volíme tuto variantu. Z měst kraje Vysočina je určitý poměr, v některých okresech schvalují rozpočet. V tomto roce třeba Pelhřimovsko schvaluje všichni rozpočtová provizorium. Já říkám, že to je půl na půl, je to někdy 60-40 pro schválení v tomhle roce a schválení v dalším. Já bych už dál nekomentoval, proč. Toto řešení je velmi praktické, osvědčilo se, protože se nemusí hned na prvním zasedání dělat rozpočtová opatření vzhledem k výsledkům hospodaření. Argumenty, že když není schválen rozpočet, nemůžou se rozjíždět investiční akce, asi nejsou úplně na místě, protože víme ze zkušenosti z předchozích let, že to, co schválíme tady, už z rozpočtu nikdo nevyndá. Takže v tom provizorium, pokud si investiční akce schválíme, tak už se můžou okamžitě rozjet výběrová řízení na zhotovitele těchto investic. Takže jsou tam vypsané, jak věci. Netvrdím, že jsou všechny úplně 100% nutné, že budou do února zahájeny, ale pro jistotu jsou tam správci kapitol napsaný některé údaje, některé jsou naprosto zásadní. Víme, že z těch největších investic rekonstrukce parku Stromovka a druhá, třetí etapa školní jenom pro zmínění, tak ty tam určitě jsou, protože už jsme v radě schválili zadávací dokumentaci a už se rozjíždí výběrové řízení. Takže to by mělo být v co nejkratší době hotové. A to je asi můj komentář k tomu, případně se ptejte. Zeptám se, jestli někdo ze zastupitelů, pak samozřejmě veřejnost, prosím. On se tady hlásí, no, kolega. Jo, takže on akorát je skromný, takže ne, dobrý. Není vidět přesto. Není přeze mě vidět, já jsem byl moc nakloněn, Slávku, máš slovo. Žádám ještě o doplnění dvou položek čerpání neinvestičních nákladů, a to oprava vodovodu v ulici Husova školní ve výši 1,5 milionu. A oprava kanalizace v téže ulici ve výši 1 milion. Čili o tyto by byly, protože jinak tam samozřejmě tu vlastní komunikaci Husova školní druhou, třetí etapu zařazenou máme, ale to zapomnělo se, že součástí jsou ještě tyto opravy. A abychom soutěž mohli vypsat co nejdříve, tak je potřeba to doplnit, aby to bylo na veškeré práce byly pokryty rozpočtem. Bude to vypsat u jedné zakázky, aby se mysleli, že si budou vypisovat jedné zakázky, ale součástí toho bude jedná. Ano, čili zhotovitel bude mít všechny tyto akce. Tak jako to bylo u první etapy Rudovky, jak to bude úplně stejný, budou dělat soutěžit všechny věci, ale tohle jde o to, aby to bylo kryto finančně. Dobře, takže někdo ze zastupitelů se hlásí do diskuze? Já bych teda chtěla požádat o doplnění do rozpočtového provizoria projektovou dokumentaci na úpravu podkroví na Dolním náměstí, což je teda knihovna. A je to z toho důvodu, že ta projektová dokumentace je zakázka malého rozsahu a aby jsme mohli objednávku poslat hned v lednu, tak z toho důvodu jsme nečekali až na schválení rozpočtu. Firma nám nabídku už poslala a o návrhu rozpočtu je tam červená částka 450 000. Možná pro oživení, jestli ví všichni, na co to je. Je to projektová dokumentace na výstavbu podkroví knihovně, kde by teda mělo vzniknout oddělení pro dětské čtenáře, protože současné oddělení je už čtenáře malé. Samozřejmě ta knihovna se potýká i s prostorem, kam potřebují uložit knižní fond, který v současné době je výpisu z Nikolici. Vás to podkroví, je tam nevyužité, s tím se využilo a v současné době je tady teda 15 střech, aby tady dochází zatékání tou střechu na fasádu, tak to přesunuje do ceny. To bude součástí toho? To je součástí. Takže pro vysvětlení jenom, někdo další? Takže veřejnost?
Pardon. Já jsem jenom vlevo. Já bych chtěl poděkovat Slavkovi, protože jsem se na to chtěl zeptat, jestli právě to navýšení o komunikace, o vodovod a o to, protože Zub často na tom zanechal, když jsme dělali přípojku těžkou, to bylo v havarijním stavu, co se to má být. Takže kvituju a děkuju. Bezva. Tak veřejnost, pane Kašpar. No, já se chci obrátit na zastupitele, aby jsme hlasovali v rámci stanoveného zákona. To je zákon 250 z roku 2000, paragraf 13, kde je prostě definováno, co vůbec prostě rozpočtový provizorium smí reprezentovat. Já bych třeba požádal pana tajemníka, jestli by to tady definoval. On to nemůže definovat, s tím jsem trochu počítal. Takže já bych vám to s úctou přečetl a myslím si, že bychom to měli respektovat, pokud nejsme republika v republice. Protože jsou nějaké rozpočtové pravidla, které jsou stanovány v rámci celostátního hospodaření, které by se měly respektovat. Jo? Takže při uplatňování rozpočtového provizoria podle zákona o pravidlech rozpočtové odpovědnosti nesmí měsíční výdaje územního samostatného celku stanoveného v pravidlech rozpočtového provizoria překročit 1/12 výdajů rozpočtu schváleného pro předchozí rozpočtovaný rok. Vyšší údaje lze stanovit pouze v případě, že jejich zvýšení přímo souvisí se zvýšením financování výdajů stanovených jiným zákonem nebo v případě výdajů z důvodu předfinancování projektu spolufinancovaných z rozpočtu Evropské unie. Nic víc, nic míň. Čili pokud byste hlasovali podle zákona, nemělo by tam být nic pod čarou. Všechno. Ne, tady ta 1/12 v usnesení samozřejmě je. Tady jde o to, že ty peníze se nebudou vydávat před schválením rozpočtu. Tady jde o to, že se můžou vypsat výběrová řízení. Proto schvalujeme investice. Toť vše, tam se vůbec nic neporušuje. Jo? To je spíš hledání někde něčeho, ale my to děláme takhle už leta letoucí. Ani auditor to nerozporoval, teď to rozporuje zatím jeden občan. Ale pokud by to mělo být tak, jak to říkáte, pane starosto, tak by se mělo o tom hlasovat mimo rozpočtového provizoria. No my tam máme body usnesení. Nemá to být součástí rozpočtového. Provozní výdaje tam máme jasně stanovenou 1/12 rozpočtu předchozího roku. Do schválení rozpočtu to tak je, všechny kapitoly jsou tam vyjmenované. Tomu usnesení. Druhé usnesení schvaluje to, o čem jsem hovořil, a to jsou akce, které je potřeba začít dělat dřív, než bude schválen rozpočet. Tím dle mého názoru absolutně nic neporuší. To je samostatné usnesení, provizorium má usnesení 1/12 na provoz a tak dále. Běžně to všude funguje, že investice si schvalují zastupitelé podle toho vyjádření pod čarou, ale nic proti tomu. Oni se nefinancují v tom období, ty se pouze zahajují ty investice. Proto to provizorium, proto tam ty investice jsou, abychom nezaspali dobu a nezačali. To by pak byla nevýhoda toho provizoria, nebo vůbec tohohle procesu schvalování rozpočtu by to byla nevýhoda, kdyby to nešlo tak to dělat. Děláme to už, co pamatuju a pamatuju, 16. rozpočet. Samozřejmě rozpočet města je každý rok auditován, je součástí auditu, jestli jeho schvalování odpovídá zákonu 50. Vždy tam bylo auditor, pan konstatoval, že je to v souladu se zákonem o rozpočtových pravidlech. Určitě bychom si nedovolili tady 20 let porušovat zákon. Pokud to stačí, ještě někdo má k tomuto bodu. Výborně, takže budeme hlasovat o usnesení. S tím doplněním, přirozeně, pokud někdo by chtěl to doplnění hlasovat samostatně, nechce, takže en bloc s tím doplnění těch dvou věcí, které tady přednesl místostarosta a paní místostarosta. Takže víme, o čem hlasujeme všichni? Dobře. Takže zahajuji hlasování o usnesení bodu číslo 7 teď. Výborně. Usnesení bylo přijato. Tradiční prosincový bod je vyhodnocení realizace akcí fasády historických objektů pro rok 2017.
Ten materiál je obsáhlý i s fotodokumentací. Komise, která je k tomu speciálně stanovena, odsouhlasila podmínky, jo, těch příspěvků. To už proběhlo, teď je to víceméně informativní záležitost pro zastupitele, kterou bereme na vědomí, že i v roce 2017 proběhla rekonstrukce fasád u 4 objektů. Někde dílčí, někde celková. Ano. Takže nejvíc vidět je asi dům v ulici Masarykova, možná pak v Nerudově ulici pana Falta. Ty zbylí byly částeční, Sokolové doplnili Sokolovnu o historické sochy, tu fasádu historické sochy Sokolů. A v ulici Komenského se dodělávala tuším nějaká spodní část té fasády za přiměřený příspěvek města. Toť můj komentář, jestli někdo k tomu. Samozřejmě se tu opakují každý rok, že naším zájmem by bylo opravit některé budovy v centru města, aby se zlepšil vzhled. A že se nám to stále nedaří, víme všichni, o které domy jde. Třeba příští rok. Takže přistoupíme k hlasování usnesení. Takže zahajuji hlasování usnesení k tomuto bodu teď. Děkuji, usnesení bylo přijato. No a zároveň jsme uzavřeli teda tento grantový program za rok 2017 tímto informativním usnesením nebo bodem. A bod číslo 9 je opět vyhlášení dalšího ročníku návrh dotací na fasády historických objektů pro rok 2018, aby občané, případně právnické osoby, s jistotou věděli, že ten program bude pokračovat i v příštím roce a že mohou začít podávat žádosti. Tím, že se to objevilo v rozpočtovém provizoriu, tak v podstatě je už to, že to bude zařazeno a schváleno v rozpočtu. Takže to může rozběhnout. Já nevím, jestli pan Kocman by k tomu chtěl něco dodat. Ne, není třeba. Já myslím, že to je opakující se bod. Teď nevím, už jsem dlouho nenechával spočítat, kolik domů se v tomto grantovém programu opravilo, ale že to bude přes 70. Poslední, před pár lety jsem se nechal vytáhnout, bylo i přes 60. Takže je to určitě ve městě vidět. Takže příští rok uvidíme, kolik se sejde žádostí o tento program. Má někdo něco k tomuto bodu? Prosím. Mě napadla jedna věc, loni jsme se setkali s takovým maličko problémem. Týkal se tady Čebišový vily, kdy, myslím, tam je zařazena ulice asi Hrdličková, že já jsem to teď nekontroloval, teď mě to napadlo. A nikoliv, anebo Hradská, já teď nevím, která Hradská. A když je to rohový barák, jestli bychom to neměli doplnit, že by to ta komise směla posoudit a jeli to z veřejného prostranství a má-li to smysl, jestli by tam ten příspěvek neměl být vyšší. Protože ta vila je prostě vidět ze dvou ulic, které jsou veřejné, a jestliže do některé z nich zapadá, jakoby má nárok, tak možná, že by to bylo vhodné jak nějak doplnit. Omlouvám se, že jsem si nespomněl dřív a mohli jsme to třeba už mít připraveno, ale... Teď se přiznám, že si myslím, že to tak funguje. Že když je to do veřejného prostranství, jak se to uznává, ty fasády. Já si vybavuju Adélku, ta je taky do dvou stran a byl příspěvek na... Nevím. Já jenom malý vstup k tomuto, a tady vlastně, protože už několik let za sebou máme upravenou mapu jenom na jednotlivý ulice, tak tady právě u těch Čebišů byl ten problém, že jedna ulice vyznačená a nebyla, proto ta jedna strana se skutečně do toho nedostala a na to aby mohli žádat. Jo, čili to bylo tak, že původně jsme měli kruh, který zobrazoval část města, pak se to začalo, že už máme ty věci okrajový hotový, tak jsme to začali stahovat do centra, že největší zájem v centru. Rozumím teď tomu, je to naprosto jasný. Bylo to spíš z tohohle důvodu. Prvně se kam zvětšoval. No, tak ono to prošlo nějakým vývojem, to už je 10 let, možná to bude víc, co běží ten díl.
12 let, 13. Já vím, že jsem začínal ve funkci a ten program jsem navrhoval zařadit ten grantový program do rozpočtu. Otázka, co nám brání to rozšířit, upravit, je to podle mého názoru jenom na nás. No teď tam ta mapa zase je, jo, to jde o to, samozřejmě, že pokud jsme upravovali několikrát, aby se vyhovili více žadatelům, tam byl tuším rok kolaudace 38, posouvali jsme do roku 45, aby se mohlo víc hlásit zájemců, jo, protože tam byly prostory finanční a lidi nebyli, a možná, že jsme ještě něco upravovali i v tom. No tam jde o to, že otázka, kdyby někdo konkrétní se hlásil a dostal se do podobné situace, tak by se mohlo samozřejmě, že už to není úplně standard, ale upravit ten statut nebo jo, tu mapu o tu další část. Určitě, když je to takovýhle rovnový parád. No, teď už je to za náma, to bylo v loňském roce, to bylo v roce 16, jo, to už je pryč. To se mohlo, že ta komise má právo navrhnout něco takového. Dejte to do zápisu, jo? Protože je na to speciální komise. Jo? A myslím si, že by se to mělo zakotvit už u těch pravidel, které se zveřejí. Jo, pane Kocmanák, vložit to do toho, to je dobrá připomínka. Děkuju za ní. Takže ještě něco? Takže tady dáme signál, když to schválíme, že další rok ten grantový program poběží. Možná mě napadá, já vím, že to asi nebude řešený, ale jestli prostě ty baráky, které si měl asi na mysli, to znamená týkající se náměstí nebo viditelné z náměstí, jestli bychom tam neměli třeba tu nabídku, které zdvojnásobit. Já si myslím, že to stejně nebude mít úspěch, protože tam konkrétně mluvím o optice na rohu. Ano. Jsme dali jako a protější dům to nic než velkorysou nabídku, ale tam nebyl zájem. Ale přijde mi, že to centrum, samotné centrum města, náměstí, to ovlivňuje prostě celkový dojem z města. Když tam stojí prostě dva baráky nebo kolik pak, které jsou venku staré a totálně ruiná, je to škoda. Je? Máte nějaký nápad? Jednáš, říkáš o Krokodýlovi. No. Já jsem do něj učil školu. Já vím, to je specifický. Já jsem měl jednání s celou rodinou. Nechali jsme udělat na těle. A tak kdybychom... Tam už nejsou zóny, jako by, jo? Nejsou. Tam je to bodování akorát, je vyšší, když je... Kdybychom udělali třeba dvě zóny, jedný by bylo těch 50% a druhý třeba by bylo tý atraktivnější, by bylo třeba 70%, tak by to pro někoho mohlo být hodně víc. Uběžte na tom vítali, že by prodalo k tomu pivovarníkovi. Já myslím, že ta nabídka, která tam byla, byla hodně, hodně dobrá. A... Bohužel. Existuje nějaká možnost pro tohle majitele, který na to absolutně nereflektuje, že on na připomínky nějakým způsobem? Nějaký tlak? Neexistuje, musel by se změnit systém nějakých místních daní nebo podobné věci, samozřejmě možná to někde existuje, že ta místní daň, dneska je to daň z nemovitosti třeba, to můžeme nazvat solidární a místní daní, upravit daň z nemovitosti, takže že zanedbané budovy by platily vysokou daň z nemovitosti a udržovaný nízkou daň z nemovitosti. Někde to funguje, ale to je otázka legislativy celostátní. To není věc, že můžeme usnesením zastupitelstva toto ovlivnit. To nemůže. Nemám návrh. No. Jestli bychom se mohli domluvit, že dáme zadání městskému právníkovi, aby to celé prověřil, ale ze zadání, jestli je možné něco takového vymyslet, ať přijde s návrhem. Že to tady nevymyslíme, to musí dělat právník. To určitě nevymyslíme a vím jednoznačně, že do legislativního procesu nemohou vstupovat samosprávy, mohou vstupovat kraje, jo, do legislativního procesu a navrhovat změny, ale tohle je docela zásadní zákon o dani z nemovitosti, by musel doznat změn. A teď samozřejmě to má úskalí, možná, že někde nějaký vzor existuje, že to je, ale pochopitelně posuzovat teď tu
subjektivně, kdo má v kterým pásmu tu nemovitost a vyplatil tu daň, bude strašně složitá věc. Jo? Museli by nějaký znalci na to. Neumím si to dost dobře teď představit. Jenom dotaz. Ano. Ty jsi říkal, že někde to funguje. No, já jsem někde... Nemůžu to prověřit. Jo? Někde jsem prostě zaslechl, že mají tu daň, ale možná se nemenuje daň z nemovitosti, že se jmenuje jako jiný druh daně, městský, obecní, jo? A tak dále. Jo? Prostě právní, no, to může stačit dát do zápisu, jo? Posoudit tu situaci a... Asi, jo? Chceme, asi chceme všichni, aby se to zlepšilo. No. Je to prostě... Tam jednání nepomáhá, to znamená... No a když nepomůže motivace, no, ten med, že jo, tak má přijít bič, ale to tak jednoduchý není. A nejde o bič, jde o to, no, aby se to spravilo. No to, no. Ale samozřejmě jde o ten efekt. Jo. A jestliže my vlastně těm lidem pomáháme, aby se to zlepšilo, to samozřejmě nevím, kolik měst v republice tenhle program má, vůbec neumím posoudit. Jsou města, které mají památkové zóny, ale tam jdou jiný dotační tituly. Jo, to jdou ministerstva kultury a další, tu my nemáme, takže maximálně na památkově chráněný objekty něco existuje. Já teda samozřejmě bych to vytáhl jedno nebo je standále, ale pochybuji o tom, že to vyjde. Je to složitá právní věc. Dělá to s republikovým zákonem. Jako, já myslím, že to nevyjde. Jo? Tady... No to... já nevím, jestli to vyjde nebo nevyjde, jestli to má šanci nebo nemá, ale... Přijde mi, že je škoda, aby jsme nic neudělali. Je to zásah do daňového systému, protože by se musela schválit někde v zákoně o obcích nějaká jiná obecní daň, než je daň z nemovitosti. Že ta daň vlastně je vracení městu jistého poplatku za služby, které mu město těm lidem poskytuje. Ať je to svícení, odpady, ale na to nebudu jmenovat. Já si myslím, že za pokus by to stalo, protože já jsem to právě zaregistroval v médiích, nějaké město to řešilo, ale nevím, jakým způsobem, že jo, tak jestli se nepoplatí. No, to myslím, že obecně závaznou vyhlášku to řešit nejde, jo, že to je věc prostě financí a to musí navrhovat asi ministerstvo financí a necháme je to v zápise, zkusíme pro to něco udělat, jo? Dobrý, budeme informovat. Ať někdo zkusí sednout ke Google, ať to vygoogluje, prostě možná najdeme městečko nebo obec, kde to funguje nějakou formou. To musí být jenom právník, jo? To stačí prostě. Určitě chceme, aby to bylo hezký tady. No. Dobře, ještě Jana Kryč. Mě by zajímalo, když se s těmi majitelem mluví, jaký důvod je udávají, že to nechtějí, proč to nechtějí? To je naprosto individuální, to nemá smysl takhle, ani ta otázka je logická. Já bych ti řekl jednotlivý některý názory, jo? Jeden majitel řekne ne, my tam máme ideální vlastnictví ze sestrou a ta bydlí v Liberci a ta to nechce a nedá se s tím nic dělat. To je jeden z důvodů. Druhý důvod byl o té nemovitosti, o kterým mluvíme, jo, vy skončíte ve funkci a oni to po mně budou chtít vracet a takovýhle argument je těžko. Ne, opravdu to, tam to jednání racionální není, jo. S panem Kratochvílem je to skutečně těžký, je to svéhlavý člověk, takže nechtěl. A to jsme dokonce i hledali cestu, že pomůžeme s projektem. No, protože kdo zná historický kalendáře, znáte, tak kdo Demetrovo drogerii viděl v původním stavu, tak to by byl nádherný vstup do města. Kdyby se to vrátilo teda do toho původní. Přivoda ten projekt udělám. Možná, že i tam byla nějaká pomoc, ale nedostal ho zaplacen. Dokonce jsme už tohle aktivitu vyvinuli, že jsme pomohli, že připravíme projekt. No nic, víme, úkoly jsou jasný, uvidíme, co se stane příští rok. Ono těch domů je víc, jo, nad vaší prodejnou dům pana Červa v ulici 5. května, domy, tuším, pana papeže, nebo čí to tam je to taky zoufalství a každý rok je obesíláme ještě speciálním dopisem, že je ta možnost zhodnotit si nemovitost z veřejných prostředků. Bohužel. V té souvislosti mě ještě napadá, že pan Kovář, který tady staví, takže ten samozřejmě bude souhlasit s fasádou, no, nebo nějaký rozklad. On samozřejmě to bude trošku složitější, on nemůže dostat 50%, ale určitě, protože tenhle ten grantový program je návrat historických fasád, případně zlepšení estetického vzhledu. Takže na to zlepšení estetického vzhledu se samozřejmě myšlo i na
na zmiňovanou fasádu přispět, ale samozřejmě v menší míře. To uvidíme, jestli požádá nebo ne. Dobrý. Končím rozpravu. Tak a zahajuji hlasování usnesení bodu číslo 9 teď. Tak. Teď jsme u bodu, ale je to bod akustická studie Humpolec, dělá nám to zdravotní ústav, pan inženýr měl dorazit, ten, co tu studii zpracoval, aby vám k tomu řekl nějaký komentář, protože ten já neumím. Zpracovatel pan Kocman určitě si na to taky netroufá, takže jestli dovolíte, mysleli jsme, že do projednání tohoto bodu dorazí, takže jestli mohu tento bod odložit, až bude přítomen tvůrce této studie, kterému můžete klást dotazy a vyhodnout. No, máme to někde v programu ten čas zařazen. 16. To je za 20 minut. Já mám pocit, že pan Kocman naznačil, že si troufá. No, nechtěl bych podceňovat jaksi schopnosti vedoucího odboru životního prostředí. Tak jsem si myslel, že jsi jako vás pan starosta. Ne, to není pan inženýr. Pan inženýr, Michal slíbil, že mezi třetí čtvrtou dorazí, ale protože to vlastně v programu to bylo ve čtyřech, tak jsem ho porosil trošičku dřív, kdyby náhodou jste byli delší. Ano, jakmile odložíme tento bod, tak je tady. Hned bychom ho zjel, určitě. Takže s vaším dovolením odkládám projednání bodu 10 do přítomnosti zhotovitele hlukové studie. Je to téma, který se nevyřeší během jednoho roku, ale je to určitý krok dopředu. Takže můžeme přistoupit k bodu číslo 11. A to je smlouva o sdružení prostředků na společnou jednotku požární ochrany s obcí Jistrkov. Jsou v kraji Vysočina nebo tady na Plzeňsku asi tři obce, které nemají zřízenou jednotku a ze zákona musí mít každá obec samostatná obec, jednotku hasičskou, myslím, že tu pětku, ji musí mít zřízenou, takže byly osloveny obce, které tu jednotku nemají, aby ji buď zřídili, nebo si smluvně zajistili fungování této jednotky přes další obec. Takže pan starosta požádal z obce Vystrkov, jestli by Humpolec pro ně tuto službu nevykonával, takže bezpečnostní rada nad tím seděla, tam jsou hasiči a další, takže vyjádření bylo, že nemají problém tu službu vykonávat. Byla učiněna kalkulace, která vychází na těch 38 340 korun za rok na tuto službu pro tu obec. Jestli to za tyto peníze obec Vystrkov přijme, je otázka, protože musí schválit obě zastupitelstva tu situaci, zdá se jim to drahé. Nevím, když založí novou, tak samozřejmě ty vstupní investice budou velký, jenom vybavit družstvo asi bude o daleko větších penězích, tak nevím, jak to dopadne. My jsme ochotni teda jim víc říct, ty mají vedle ještě Komorovice, s kterými by mohli tu smlouvu udělat, tak třeba se rozhodnou jinak, ale první krok k tomu, aby to mohlo fungovat v roce 18, v případě, že to schválí na Vystrkově, tak je, že my schválíme tohleto. No víc asi z dalšího k tomu. Nevidím nikoho, že by chtěl diskutovat. 38 tisíc teda na jednoho hasiče. No. Na vybavení. No to nepochopím. Ale protože Syrov se dohodl s někým vedle za 10 tisíc, tak, tak já nevím. No. Tak třeba slevu zatím nenavrhujem, slevu zdá se nám to, že to bylo na základě nějakých kalkulačních vzorců vypočtený. Tak ani nevím, jestli můžeme s tím něco dělat. Podle metodiky. Podle metodiky je to vypočtený. Se tam zařadit jo. Toho vzorce a je to vlastně koeficient podle počtu obyvatel. Takže Vystrkov to ještě neprojednal, my budeme první, dáváme signál, že jsme ochotní pro ně tu činnost vykonávat. Jo? Takže pokud nikdo další se nehlásí, tak budeme hlasovat o usnesení k tomuto bodu. Takže zahajuji hlasování o tomto usnesení teď. Takže usnesení bylo přijato. Teď jsme u bodu číslo 12.
A to je prodej zasíťovaných parcel v ulici Blanická. Takže dám slovo předkladateli. Tak podle našich pravidel, která jsme schválili již v září, víme, že jeden žadatel může získat pouze jednu parcelu, čili žádosti, které obsahovaly třeba více parcel, jsme posoudili tak, že je zařazena do toho zájmu, jakoby do toho požadavku, jenom ta parcela, která je na prvním místě. A z toho tedy vzešlo to usnesení, kde tam, kde je jeden žadatel na jednu konkrétní parcelu, tak je tady návrh na přidělení nebo prodej této pozemkové parcely, to je vlastně těch prvních 9 parcel. A u dalších 3 se sešly, ve všech případech jsou to, myslím, 2 žadatelé, čili tito žadatelé budou informováni, že bude výběr uskutečněn nabídkou nebo nejvyšší nabídkou, čili aukcí, dá se říci. Takže já nevím, co bych k tomu víc komentoval, snad jestli jsou nějaké dotazy. 9 parcel by bylo přímo prodáno, budou žadatelé vyzváni k podepsání smlouvy za splnění všech těch podmínek, které tam máme stanoveny, a o 3 parcely by probíhala jakási soutěž, pokud se ovšem ty žadatelé to nerozmyslí a neřeknou si víc, co ještě některý parcely volný, tak já soutěžit nebudu, nač budu si zvyšovat cenu. To už je na nich, to je jejich právo, tak to se rozhodnou. Můj komentář je asi 27 je parcel, takže teď se jich 12 nebo 15 případů pro to nedražba. Takže jsme zhruba v polovině, dá se říct, že ano, no, a abych rozptýlil obavy, že se vymetou fondy, kde tyto peníze směřují do fondu, a teď se jedná řádově o nějakých 10 milionů korun. Možná 12, když to budou i ty 3 další, možná ještě víc. Z finančního výboru tam doporučuju, a to si myslím, že dobře, aby ten, kdo draží, mohl vydražit tam jednu parcelu, nebo koupit jednu parcelu. Ne, to je trošku jinak, je to, no. Já bych to vysvětlil. Tam prostě někteří žadatelé napsali více parcel, jo, v nějakém pořadí, jo, zařazená byla ta žádost, jako by tam byla jedna, a to ta první parcela. Ty ostatní nebyly brány v potaz, protože by byl ten žadatel zvýhodněn. Jo. On dopředu nevěděl, jestli bude ještě jiný žadatel na tu parcelu, a když bych tam měl vyjmenovaných 10, tak by se do některých trefil, ale to považujeme za diskriminaci ostatních, čili prostě byla dána v potaz jen ta jedna. Nebylo to přímo uveřejněno, smíte podat žádost jenom na jednu, ale každý ví, že smí koupit jenom jednu. Jo? Takže to je jenom taková drobná nepřesnost, kterou rozporuje jeden občan a zrovna je člen finančního výboru, tak to tam bylo projednáno a je to jako návrh toto doplnit do toho, do těch dalších kol, až budou další, ty zbylé parcely jakoby vyvěšeny, tak aby bylo stanoveno, že smí na žádost uvést jenom jednu. Jak se budou prodávat parcely? Systém vyvolávající cena? Základní cena je za 1400 metr. Žádá o parcelu, která má 1000 metrů, čili 1 400 000. Po 10 000 přihazují. No. Účastnili se té aukce, tak se po 10 000 přidává. Tam jde pravděpodobně o to, že pokud někde ta aukce, že se někdo rozhodne, že do ní nepůjde, tak by si mohl podat žádost o další parcelu, která je volná. Protože jsou všechny vyvěšený, předpokládám, že to takto je možné. Ale zase bude rozhodovat až další zastupitelstvo a nikdo nezaručí, že na tu samou se během toho ještě někdo další nepřihlásí. Dát tomu rovnou těm, co jsou 2, rovnou říct, že jsi žádal o 3 a tato je volná, tak mi tady hned přiklepnout asi dost dobře nejde. Takhle to v těch zásadách není. To bylo myšlené asi tím přípisem. Jestli by rovnou, když řekne, já se vzdávám aukce
a mám tam žádost na 3 parcely, tahle je volná, tak mi rovnou přidělte. Tak to bylo myšlení, předpokládám, ne? Já nevím, já nevíte. Nevím, jak na finančním výboru to bylo. Ne, že tam vlastně de facto vzniklo, co on tam Slávek byl, tak to slyšel taky a on za ním byl nehrubeně ten kolega z finančního výboru. On tam některý lidi měli napsáno třeba 5 čísel barcel. A je dostali vždycky tu první, takže to vlastně de facto říká, nevidím to problém jako. Určitě ne, to je jediná možnost, jak nikoho nezvýhodnit ani nikoho nezvýhodnit. Kdyby dostal třeba druhou, tak už je to, tak už to je asi to je špatný, ale dostal tu první, takže na ty ostatní se nebral ohled vlastně. Jo, ale dělal by v těch, co zadávání veď jednu konkrétní parcelu. Ještě jsem s panem Oplakalem mluvil, má na mysli to, že aby se na jedné žádosti neobjevilo více pozem, samozřejmě, omezit to, že si může jeden žadatel dát žádost na více pozemků, prostě nelze. A pokud by se dalo na té jedné žádosti, nebo uvedlo jeden pozemek a byl tam jenom ten jeden, a přišli další 4 žádosti, na které bude lomeno jiné číslo, lomeno další, tak kdo posoudí, která je ta, která žádost je pro něj prioritní? To v podstatě vůbec nic neřeší, jo? Protože kdo pak posoudí, jestli on preferuje tu, kterou podal 16.01, nebo 16.02, 16.02, to je v podstatě úplně stejný, jako když to uvede na jednu žádost. Domnívám se já, ale určitě nedošlo k žádné diskriminaci, myslím si, že jsou ty pozvuky jasně nastavený a jestliže tady zazní to, že v podstatě se bude vždy přihlížet k tomu, že přestože podá více žádostí, na jedné žádosti více do parcel, vždycky se bude brát ta první, která je uvedena, tak jak je to u všech ostatních věcí, které se vyřizují, tak si myslím, že tam jde o to, aby ten žadatel, když podává žádost na parcelu, věděl, jestli už tam někdo před ním je. To je dobrý, aby ta informovanost byla. Tak on se pak může rozhodnout dopředu, než jít do aukce, si vybere jinou. To si myslím, že by bylo dobré, aby nějak fungovalo. Jako takový férový mi to připadá. Jak to bude vypadat s tím, když se to ukáží a bude se začínat stavět? Máme zkušenosti z toho, že co jsme prodávali některé ty lokality, že tam do dneška ještě nikdo nic nepostavil. Proto jsme taky letos to právně už jsme to schválili, ty pravidla. No. Když si to pamatujete, tak jsou tam už tak, už je to tak vymakaný, když to řeknu v uvozovkách, že už by to nikdo jako investici neměl brát, že si tam uloží peníze, protože ty sankce jsou tam vysoké. A pak je předkupní právo. Protože nikdy jsme to ani kontrolovali, co si pamatujete. No to ne, my jsme to takhle neměli. My jsme to vždycky měli do prvního podlaží napřed základovou desku a furt jsme leco zkoušeli a stejně se najdou lidi, kterým stojí za to si sehnat nějaký projekt a absolvovat stavební řízení a všechno a pak nestavět. Pak tam, teď už jsou tam sankce, schválené sankce a vědí to. Ty, co podepíšou smlouvu, budou vědět. Do 3 let, když nepodá žádost o stavební povolení nebo ho nebude mít vyřízený možná, tak je 300 tisíc, tuším, když do 5 let neskolauduje, je 500 000 a následně, pokud se to stane, zaplatí sankci a předkupní právo bude mít město. Jo. Takže myslím si, že teď už ty situace, že někdo bude ukládat peníze do stavebních pozemků a stavět nebude, asi nepřijde v úvahu. Aspoň si to myslím. Jo? Teď už děláme 4. lokalitu a nikdy jsme to nevychytali tak, aby se nikdo nenašel, kdo to takhle řeší. Zkoušeli jsme různý města, jak to kde mají. Jo? Říkají, no co řešíte? Lidi kupují parcely, tak začínají stavět. To u nás není, že by to někdo ukládal. Ale máme tady lidi, nebudu tady samozřejmě nikoho jmenovat, který to takto řeší a už mají parcely jak v Cípku, tak dole pod Hradu a nestaví. Někdy mají ještě parcely tady za zimním stadionem, taky tam ještě nechají. Ano, ano. Jsou tam 2 parcely. Dobrý, tak to jsme se snažili teď přes právníky a přes všechno vyřešit tak, aby tenhle problém jsme eliminovali na minimum, aby někdo prostě koupil ten pozemek jako investici.
znamená, že, jak jste říkal, mělo přidat minimálně 35 milionů do kapsy. No, dá se to spočítat, je to 27 parcel a víme, kolik tam vychází zhruba za parcelu, takže se to nechá zhruba kolem 30 milionů. Jo, by měly být příjmy, kdyby se to všechno prodalo. A už jsem tady nastíňoval mnohokrát, že je to o strategii zastupitelstva, jestli řekne, umoříme úvěr, jo, anebo budeme investovat dál. Já jsem svůj názor jasně deklaroval, že v době ekonomického růstu je třeba investovat. Je třeba investovat a nešporovat peníze. To myslím, že není dobré hospodaření a ekonomové to potvrzují. A proto si myslím, že bych se nebál toho zapojit třeba část fondu do investice. Prosím? Jak kteří ekonomové? Je třeba dělat rezervy a pak investovat? No, tak já čtu Moderní obec a Obec a finance, tam píše pan inženýr Tesař, který se zabývá municipalitním financováním leta letoucí, a dám ti přečíst jeho článek. Ale to je jedno, to je věc na tom, jak se zastupitelstvo rozhodne, protože peníze na účtě nezhodnotíte, znehodnotíte. Když nainvestujete, tak máte hotovou věc, kterou stejně jednou budete dělat. Buď si osobně myslím, že je třeba investovat. A vzhledem k tomu, že máme kapitálové výdaje přes 30% pravidelně, tak máme rating A. Kdyby jsme šporovali peníze na účtech, tak ho určitě nemáme. To je na okraj. Takže k pozemku rodinných domů ještě někdo chce hovořit? Jinak je to tam jasně popsáno, takže končím rozpravu k tomuto bodu a zahajuji hlasování o usnesení k bodu 12 teď. Takže usnesení bylo přijato. Jenom odložení bod 10. Pan Kocman zkoumal, proč zde ještě není tvůrce zvukové studie. Akustik zde není, protože mu akusticky selhalo auto, takže... Nebo technicky, pardon. To takže hodiny nejdřív, ale ne, tento bod bude z největší pravděpodobně stažen a bude projednán na zastupitelstvu únorové. Takže to je jenom k tomu. Pokud nedojde do toho, až probereme poslední bod, tak ho stáhneme z programu. Jsme u bodu číslo 13, to jsou majetkové věci, takže opět předávám slovo. Bod 13 řeší výkup pozemků, které jsou v podstatě pod komunikací té ulice Kolmo na ulici Zahradní a částečně přímo v ulici Zahradní. Podle plánu to vidíte, myslím, docela dobře. Je potřeba, aby jsme byli vlastníky a mohli tu komunikaci udržovat a bylo to v souladu s jejím skutečným využíváním. Tak, má někdo něco k tomuto bodu? Nevidím, takže končím rozpravu a budeme hlasovat o usnesení, takže zahajuji hlasování usnesení bodu číslo 13 teď. Dobře, usnesení bylo přijato. Další bod číslo 14, je dodatek zřizovací listiny střediska volného času. Poprosil bych paní místostarostku. Na základě teda přeskumu paní Jirko Vincovou bylo zjištěno, že nebyla svěřena do užívání středisku volného času pozemek pod budovou a okolní pozemky, takže v podstatě děláme nápravu a dodatkem k té zřizovací listině dáváme do užívání pozemky, které jsou vyznačené na přílohu. Toť vše. No, dobrý, nevidím nikoho, že by se hlásil do rozpravy, takže budeme hlasovat. Takže zahajuji hlasování o usnesení k bodu číslo 14 teď. Takže 15. Tak kdo to tam má jako předkladatel? To jsem já. Takže bez komentáře vyšla nové nařízení o odměňování uvolněných neuvolněných zastupitelů, členů komisí a výborů. Takže viděli jste, máte to všichni před sebou. Zatím byla tady tradice to schvalovat tak, jak to bylo navrženo, nedělali se žádné úpravy. Nechávám to na zastupitelích.
Další seznam voličů to. Má někdo něco k tomuto bodu? Nevidím, takže budeme hlasovat. Takže zahajuji hlasování usnesení bodu číslo 15 teď. Takže usnesení bylo schváleno, od ledna budou platit nové tarify. Jsou tam ty pravidla přesně, jsou tam ta pravidla přesně popsána. Bod 16, to je program prevence kriminality, jestli k tomu pan tajemník pár slov sdělí. Mluvili při pracovní schůzce o rozpočtu, odpovídal jsem někde k městskému kamerovému systému, kde se nás schválil nového provozovatele a tím, že je vypsán zase nový program ve spolupráci s ministerstvem vnitra a krajem Vysočina, tak bychom jenom rádi, abychom se mohli zase přihlásit na program 18, tak jako jsme to dělali v předchozích letech. A udělali bychom další část rekonstrukce kamerového systému do věcí. Říkám dobrovo. Kdo bude provozovatelem? To byl předchozí Halsik. Halsik to dělal. Dneska rada bylo vypsáno výběrové řízení na provozovatele kamerového systému. Rada schválila nejlepší nabídku a je to místní firma Spacecom. To je informace, která teď byla v radě schválena. Takže věříme, že to bude fungovat podstatně lépe a postupně dochází samozřejmě k obměně, protože pokud byl kamerový systém propojen metropolitní sítí, čili optikou, tak to bude všechno fungovat na úplně jiné úrovni. A už jsou některé kamery obměněny a je to samozřejmě výrazně zná. Můžu to dovolit připomínku? Počítá se s tím, že by se třeba radikálním způsobem změnilo fungování kamerového systému v ulici Komenského a v parku za poštou? Já jenom, že za posledních 8 dní máme dvě další vyklákaná okna ve škole. A já jsem byl na policii, byl jsem se opravdu, nebo mě zajímalo, co vlastně policie ví. A ten policista mi vysvětlil, že primárně sleví prostor od polaru směrem nahoru lnářské ulici, protože tam je helpu a podobná zařízení, to chápu, ale myslím si, že by ty kamery měly zároveň sledovat i tu ulici směrem dolů, Kašínovce a rozhodně park za poštou. Do toho parku se neustále investují peníze, já vím, že se odpojili lavičky, pan Kocman mi to potvrdí, byl toho svědkem, paní Sidorenková, dokonce i paní architektka, teď se omlouvám, že jsem zapomněl jméno. Paní Kocman. My jsme si je pozvali, protože budeme žádat poměrně radikální vyčištění toho prostoru od různých křovin a podobně, protože to je, tam si chodí lidi vyprávat potřebu a věci, co si, prostě to, ten park je úplně zdevalvovaný, nebo ty finance, které do toho jdou, absolutně nejsme schopni to prostě ukránit. Je to strašná škoda. První krok si myslím, že by bylo mít posílení toho kamerového systému. Moc bych o to prosil. Jestli by to mohlo být dáno do zápisu. Já vím, že třeba na to nemám právo, to nárok, ale někdo o tom bude rozhodovat. Oni nejde teď o rozšiřování kamerového systému. My jsme měli jakoby už ukončen kamerový systém z hlediska počtu kamerových bodů. Teď nevím přesně to číslo. 18 kamerových bodů. Jo, naposled se tuším dělal sportovní areál a ty přilehlý parkoviště. A tím jsme říkali, že končíme a na žádost policie se dělaly ty radary, které monitorují auta přijíždějící, odjíždějící, včetně dopravních značek. Neuvažovalo se o rozšíření systému. Pokud by byla potřeba, my teď ty peníze, o kterých pan tajemník hovořil, žádání je na rekonstrukci stávajícího systému. Jestli bude vypsaný program na nové kamerové body, nevím. V každém případě... To prostor je pokrytý vlastně dvouma kamerama. No. Je pravdou, že ten vlastní park je v jakémsi stínu kamerové. Jedna kamera je na infocentru nebo na kině nahoře, ta málo jakoby vidí do toho parku určitě, a druhá je dole v ulici Komenského, která v podstatě jakoby za ten rok do tu vaši tělocvičnu taky nedojí. Myslím si, že už tím, že se to přizvedná ten park, protože takhle ta koncepce není dobrá pro bezpečnost a pro všechny ty věci, tak tomu pomůže a možná i ta kamera, která je Šlomenskýho, nějakým způsobem aspoň částečně ukáže monitorovat tenhle prostor.
No, uvidíme. Vy, vy chcete pročistit i ten prostor před gymnáziem. No, samozřejmě. Nejen ten park, jo. Ten by, tam by jako celý projekt by se to měl kompletně prosvětlit. No, ono je to podobná filozofie jako park Stromovka. Jo. Tam je taky ta filozofie prosvětlit, aby skrz něj bylo vidět, aby tam šlo slunce a tak dále. Čili to je podobná věc. Jo, zpracovala se na to, rozumím tomu, nějaký projekt, jo, ve spolupráci no, s odborem. Já jsme se domluvili, že spíš uděláme větší no. čistku a výsledba minimálně. Jo, čili bylo by to jenom čištění. Že jiná cesta není. Dobře, čili to je jenom dohoda se s odborem životního prostředí. Takže pak by se vidělo, co dá. Dobře. Jo? A v případě, že by opravdu to tam, to jde o to, kdy zkrachuje L-klub, tak se najde něco jiného, jo? Protože vždycky se něco najde, jo? Protože to víme z minulosti, že jsme s tím bojovali a bojovali s tím všechny města, že prostě někde nějaké zařízení, kde ty mladí se chodí bavit, je. A to prostě je složitý. První krok bude ten, že se tam očistí ten prostor, jak to se tak. Bude poslán do povodu. Ano. Potom teda prostor pro nějaké uvidí se. No my tlačíme na policii, že jo, pátky, no, soboty, zvýšený hlídky, oni tam mají ty body, kde musí každou, teď ten časový limit vám neřekne, jestli po dvou hodinách nebo dřív, tam musí ta hlídka fyzicky být. Tam v té komisku je přímo jedno z toho stanoviště, kde pravidelně v té noci tam musí být ty policisti. Samozřejmě nezabrání tomu, to je ještě komunikace s majitelem L-klubu, že dohodnout se, aby když tam k něčemu dojde v tom L-klubu, aby nevyhodili ty, co se tam potýkají na ulici, tam si to vyřešte. Jo? Ale aby je od sebe oddělili a jednoho nechali vevnitř, nebo jednu skupinu druhou vyhodili ven. A takový opatření, které by mohly trošku tu situaci zlepšit. Že vždycky nějaký problém s veřejným pořádkem bude, to asi je problém těchto zařízení. Já už to tady dál nechci komentovat. Někdo ze zastupitelů k tomuto bodu? To je s nějakou poznámkou, pan Daněk se hlásí. Já jenom teda tady padu, že jsem pak užil jako veřejné WC, on na přestupní zastavce dálkových autobusů, když není zákon, no tak ty lidi kam mají starší a tak dále, jo. To se nám stoupně teda z těch autobusů, kdyby jenom starší lidi, aby jeli do parku. Dobrý, bez komentáře. Takže program prevence kriminality máme nastíněn, pak když budou vypsané programy, tak se do toho budeme hlásit. Takže budeme hlasovat o usnesení, jo? Jsme připraveni. Takže zahajuji hlasování usnesení, budu 16 teď. Takže jsme u bodu číslo 17. To je, co? Já se můžu poprosit, pan Pořád, že byste počkali, že to se nebude, takže že dorazí. Ať už zůstane. No tak my máme dva body. Tak tady sedět a čekat asi je vzhloubí. To zase není tak věc akutní, že by bez ní nemohl vůbec fungovat, když bude 2-3 měsíce odložen. Řekněte mu, ať v klidu. Bude chválit, to ještě bude nějaký úplně. Takže máme poslední dva body, takže pokročíme bod číslo 17. Takže máme tajemník. Na rok 2018 realizace velká část realizace nové expozice muzea doktora Aleše Hrdličky, která se připravuje už druhý rok. Opět, že dáme možnosti získání dotačního titulu nějaký, tak jenom potřebujeme zastupitelstvem schválit to, že o tuto dotaci můžeme požádat. Má někdo něco k tomuto bodu? Nevidím, budeme hlasovat. Takže zahajuji hlasování usnesení k bodu číslo 17. A jsme u posledního bodu dnešního jednání zastupitelstva, a to je změna územního plánu, která se přeložky komunikace 2/347 na Světlo nad Sázavou. Předávám se do předkladateli. Bylo už okomentováno, pane starosta. To vše? Víc k tomu nejde. Já řeknu k tomu samozřejmě, víte, že bylo avizováno, my jsme v září vyřadili dvě
záležitosti z návrhu na změnu územního plánu s tím, že vyvineli se nějak jinak situace, bude třeba ten bod zařazen zpět. Jeden z nich tedy byla tato přeložka Čehovského kopce. Pokročilo mezi tím to jednání tak, že pro kraj dokončila projekční firma projekt této přeložky. Kraj požádal o vyjádření životní prostředí. To se vzdalo práva na EIU, to znamená na posouzení na vlivu na životní prostředí. A proto kraj nám poslal žádost, abychom zařadili zase do změny územního plánu tuto přeložku, aby mohl pokračovat dále na tom projektu a věděl, že když se to všechno povede, že územní plán města toto umožní. Čili je tady ten bod znovu vrácen a musíme tedy to zadání jakoby takhle přeschválit znovu, aby se dalo na něm dále pracovat. Myslím, že to bylo jasně podáno, takže zeptám se, jestli někdo má dotaz. Nevidím, takže budeme hlasovat. Takže zahajuji hlasování o usnesení k bodu číslo 18 teď. Takže usnesení bylo přijato, bod číslo 10 tím pádem je stažen z programu, tak to bude v zápise. Jo? A jsme na konci dnešního jednání. Děkuji všem za příspěvky a za projednání bodu. A samozřejmě poslední bod zasedání zastupitelstva je rozprava zastupitelů pod bodem různé. Takže pokud chce někdo něco do zápisu nebo bez zápisu, tak nebudu to rozlišovat, řekne si, jestli to chce zapsat nebo ne, tak má možnost. Jo? Dobře, takže. Já bych spíše jenom to využil pro informaci vás zastupitelů, že se 4. prosince uskutečnila první schůzka, nazvu to třeba urbanistické komise. Je to v souladu s tím naším zářijovým usnesením, které podpořilo, aby město Humpolec se zabývalo urbanismem a využívalo možností, jako třeba byly ty územní studie a její dalším rozpracováním, které povede k rozvoji města. My jsme oslovili několik architektů. Konečné složení této komise je takové, že tajemníkem by byl pan inženýr Vít Zeman, kterého dobře znáte z práce na územním plánu i územních studiích. Členy této komise by pak byli tři architekti, pan inženýr Poláček, inženýr architekt Poláček, kterého známe jako tvůrce jedné z té studie, územní na veřejné prostranství a možná ho ještě někteří pamatujete i jako předsedu komise pro architektonickou soutěž na park Stromovka, čili už leta s Humpolcem nějak spolupracuje a zná ho poměrně dobře. Další člen komise je inženýrka architektka Lenka Tomášová, kterou jste také mohli vidět na prezentacích, protože byla členem týmu, který zpracovával územní studii v Lužické ulici a pohybuje se pracovně vlastně v Jihlavě. A třetím členem, odborným členem je inženýr architekt Luděk Riesner, toho představovat asi nemusím. Já v této komisi jsem jakoby zástupce samosprávy města, protože tato komise by měla posuzovat takové významné investiční záměry, které ve městě chtějí realizovat ať už firmy nebo i fyzické osoby, třeba při opravách některých domů, jejich rekonstrukce a podobně. Tak to je první informace, jestli k tomuto někdo má nějaký dotaz nebo něco, ale budu teda pokračovat. Spíš jenom drobnost pro zastupitele veřejnosti. Hovořilo se o tom, že města zakládají funkci městského architekta,
Takže my jsme v podstatě šli trošku malinko jinou cestou, že to bude jakoby týmová práce lidí, kteří budou na té architektuře a urbanismu města pracovat. Každé město je vždycky účastníkem všech výběrových řízení, takže si bude vyžadovat i stanovisko této komise k investicím, které budou ve městě probíhat. To je jenom doplnění. Taky druhou informaci, kterou jsem vám chtěl podat, je, že zítra jedeme na kraj na jednání o tom systému veřejné dopravy Vysočiny, protože my jsme tedy poslali na kraj usnesení rady, které se stavělo proti nevyužívání autobusového nádraží v tomto systému. Odpovězeno nám sice písemně bylo, ale měli jsme z toho takový pocit, že bychom si vzájemně takto argumenty přehazovali do nekonečna, čili vyvolali jsme jednání s panem radním Hlišem za účasti vedoucí odboru paní inženýrky Stázové, případně dalších zaměstnanců a tvůrce té studie pro kraj. A budeme jednat o tomto problému, protože nesouhlasíme s tím, aby centrum města bylo vystaveno té velké zátěži, aby tady ty autobusy proužily s cílem získat lidi. A hlavně se nám nelíbí, že ta studie vůbec nebere v potaz komerční spoje. To znamená, že jestliže nepojedou regionální spoje na autobusové nádraží, kde dneska se děje spousta přestupů na ty komerční linky, no tak těžko budou tam chtět zajíždět právě tyto dálkaři a budou se snažit získat nebo zastavit na zastávce také v centru u Lahůdek, nově tedy budeme říkat polikliniky, kde jsme požádali o změnu této název této zastávky na polikliniku. A pošty případně, protože to jsou takové nejfrekventovanější zastávky. Jenom tak pro zajímavost, pořád počet lidí, kteří se buď nastupují nebo vystupují na autobusovém nádraží, je na prvním místě, sice těsně následovaný tou zastávkou Lahůdky, poliklinika, ale přeci jenom je to místo, které i ta studie autobusových zastávek od pracovníků Vysoké učení technického označuje za potenciálně nejlepší místo, kde by se přestupy měly dít. Takže zítra tam jedeme na jednání, uvidíme, jak pokročíme, zase někdy dál budu informovat, jak toto proběhlo. A jinak jste si mohli všimnout, že jsme tu zastávku polikliniku ještě doplnili třetím přístřeškem, který je dokonce i částečně zepředu zastlený, aby tam tolik neprofukovalo, aby to i v zimním období nebo za nepříznivé počasí bylo trošku pro ty lidi přijatelnější. A ještě se tam dneska, doufám, že namontoval a zprovoznil systém, který bude ukazovat odjezdy autobusů. Z pětiřádkový tuším, že to je, kde budou zobrazeny, která linka kdy odjíždí. Infobox už tam je, to už jsme si asi všimli, kde si mohou lidé, nejen cestující, kdokoliv vyhledávat. Takže nejen spoje, ale i další informace o městě. Tak já mám vše. Hlásí se vedoucí osadního výboru z Krasimina, paní Zrunková, máte slovo. Děkuju za slovo, já bych vás chtěla informovat, co se týče této dopravy. Vstoupila jsem do jednání s panem ředitelem z firmy Šťár, protože u nás v Krasoňově vlastně v té horní části, když se přijíždí od Humpolce v té horní části, žářský autobus nestavěl, stavěl tam Kom,
A na žádost těch občanů teda jsem vstoupila do tohoto jednání, jestli by nám tam žád mohl stavět. Můžu vás informovat, že jednání trvalo měsíc od podání jako té žádosti a dneska jsem byla vyrozuměna, ten autobus už tam staví a dokonce nám vyšli tak vstříc, že tam staví při příjezdu do Krasoňova. A zase, když jede z Jihlavy do Hůpolce, tak tam taky zastaví, nabere další lidičky a takhle. Takže my jsme vlastně tuhle dopravu trošku zpřístupnili lidem. Takže to je si myslím pro Krasoňov dobrá informace a pro kolegy z ostatních výborů, pokud mají stejný problém, tak je to taky přínosný. Řešila jsem to, aby to netrvalo půl roku, tak jsem to řešila tím, že jsem teda napsala žádost. Předala jsem ji autobusákovi, ten ji přímo doručil panu řediteli a takhle zpět s vazbou jsem dostala od toho věru. To je zajímavá informace, protože o zastávkách rozhoduje krajský úřad. Nevím, jestli to teda si oni s nima nějak vyřídit, aby to zařadili na ty jízdní řád. Zařadili to, ano, mají to GPS-ce a jako je všechno v pořádku. Pan Bernard? Já jenom chtěl zeptat, jestli se ozval ten radní Jančur. Neozval. Já ho ještě ozval, protože majitel firmy RegioJet, jsem se s ním bavil a říká, že uvažujou, že zřídí dálkovou linku Brno, Praha, ale že by byla zastávka v Jihlavě a v Polci. Takže, a možná mezi Říči, nevím. Takže to by bylo určitě dobře, protože jsem měl z toho pocit, že by to nebyla jenom třeba jedna linka za den, že by jezdili v nějakém intervalu. Možná by ale stalo za toho se mu ozvat, protože on ten zájem má. Z naší strany asi absolutně žádný problém, co se týče města. Jo, tam jde o to, kde budou volit zastávku, oni, myslím, že student agenci, že jezdí na autobusový nádraží. Jo? Takže tam jde. Z naší strany města určitě, pokud s ním budeš mluvit, nebo jestli mi zavolá, tak ze strany města určitě nebude proti, protože se značně by zlepšila doprava do Brna. Do Prahy jezdí těch spojů spousty, do Brna málo. To by hodně pomohlo, oni jezdí velmi, velmi intenzivně, tenhle spoj mezi Prahou a Brnem, takže jde o to, který ty spoje by sem šly a musel by to projednat s krajem ohledně zařazení do jízdních řádů. A my to tam můžeme zítra na té schůzce předmíst, že ta možnost je, jak by se na to kraj stavil, jo? No tak spíš jako tak, aby nám vyšli vstříc, protože máme o to zájem. No tak to všechno je o tom, že kraj prostě usoudil, že ať starý nebo nový terminál v Humpolci, to už teď není spor žádnej, je nevhodně umístěn, jo? Čili to je pro ty bojovníky za ten starý terminál taková zpráva. Prostě řekli, ne, ten, i ten starý je daleko od lidí, chceme, aby lidi nastupali ve městě, zase je to v rozporu z toho, že někteří říkají, nepouštějte si autobusy do města, tam jsou prachový a různý plynový záležitosti, to je chyba, kraj to řeší úplně obráceně, vypouští terminály a snaží se prostě dostat ty autobusy do města a když bych vám řekl, kudy vedou některý spoje, tak byste se chytali za hlavu. Takže to my rozporujeme, zítra uvidíme, a už nechci to dál rozebírat, on to tady Slávek popsal docela podrobně, takže zítra to bude takový jednání možná trošku tvrdší a uvidíme. Pan Kašpar. Ale jen takový to řekl o prachu, když tam bude se jednat o těch autobusech, tak tady můžete zmínit, že tady byla ta velká petice a to velké jednání, že jo. To je teda jedna věc. A druhá věc je ta, že se mi prostě nelíbí dvojí metr na ceny pozemků, proto jsem tady zpracoval stížnost a dneska vám tady předávám. Nelíbí se mi, že prostě jedny pozemky se prodávají za 700 korun, druhý za 1400. A kopii dám pro kontrolní výbor a požádal bych sekretářku, aby to dala i finančnímu výboru. Jo, v podstatě to je tato záležitost. Já už jsem to někde zachytil. Samozřejmě máme směrnici. Znalec Lehko okomentoval, že za 1400 prodáváme plně zasíťované pozemky, když to za 700
většinou jsou to úplně bez sítí pozemky, že jo? Kde musí to zasíťování vyřešit ten investor, čili už z tohohle principu to nemůže být stejná cena. A mimo to ještě necháme dělat soudní znalecký posudky. Takže my se nedopouštíme tady žádné diskriminace nebo něčeho podobného. Jo? Pokud k tomu můžu něco malinko říct, tak v Pardubicích takový nezasíťovaný pozemky ani s tím prodávají za 1400 Kč metr, ostatní za 2,5 za 3000 metr. Vemte si, kolik chtěli za pozemek vlastně v té Soukenické ulici. Já jsem to tam opakoval před dvouma lety v té informaci, co jsem dával pro zastupitele. Myslím si, že prostě by se to mělo tady asi nějakým způsobem přehodnotit a ta cena, za kterou se prodává pozemek pro ty lidi, kteří stavějí rodinné domky, to by mělo být základní cena a ty ostatní uprostřed města by se měly od toho odvíjet. Jenom snad doplněk, jo? Samozřejmě tady zákon o obcích, obec se má chovat jako řádný hospodář a ta kalkulace té ceny za ty pozemky na rodinné domy vychází z jasně vynaložených nákladů, my to ani jinak udělat nemůžeme. Potom nediskutujeme. Tam se dokonce vyjmuli, já jsem si říkal, že tam by měla být nějaká jiná cena. Ne, potom nediskutuju. No a to s tím se nic neudělá, samozřejmě by člověk řekl, ano, pozemek někde jinde by měl znalec nacenit v čase místě obvyklou cenou. A zpravidla se dostává pod cenu naší směrnice, takže je to docela zajímavý téma. Netvrdím, že se nemůže otevřít a začít zase kolem toho řešit a říct, že zastavitelné pozemky ze 700 stačí jenom usnesení zastupitelstva se zvýší. To samozřejmě ta možnost tady je. Jo? Jde o to, že vlastně s optimálníma nákladama město nedokáže pořídit zastavitelný pozemek níž než 1400 Kč. Jo, je to tak, no, říkám to správně. Pozor, to byl obrovský projekt, byla spousta věcí, v tom ty lidi přijdou naprosto gotovýmu, je to, nebo, no, hele, prosím. Já možná tady tak o tom uvažu, já si myslím, že cena pozemku v intravilánu města, jsme to stanovovali, kdy... No to už nějaký rok to je. To už je nějaký pátek. Já mám pocit, že Václav má, jako ten návrh mi nepřijde vůbec špatný, jako prověřit to a případně... Souhlas. Protože jde o to, že vlastně jsou to městské příjmy, že jo. Jo, já to nespochybnuju vůbec, je to nějaký pátek už, kdy jsme tu směrnici schválili, ceny se vyvíjí, takže to otevřít znovu to téma je otázka, jestli v tomto volebním období nebo v novém, to už bude na nás tady, jak se rozhodneme. Jo, pokud si řekne, zpracujte návrh nový té směrnice, bude zpracována předložen. Jo? Jo? Pracovat. Určitě. Tak no, třeba z toho vyjde, že ne, já nevím, ale prostě chce to, aby to mělo nějakou jasnou logiku. No, samozřejmě jsou, ono se hrozně těžce a to je otázka nájmu a všech dalších věcí porovnávat, jestli jsme na té správné úrovni nebo někde jinde. Jo, tady jednoznačně nájmy v obecních bytech jsou pod cenou, která je komerční, to jako je jasný, tam máme nějakou směrnovanou cenu, my můžeme navyšovat, já nebo 5% ročně, ale jsme na nízké ceně, tam se taky tím musíme zabývat, jo, touhle situaci. Protože, no, dobrý. Pardon, já teď nevyškám této řeči, ale jenom takový nápad, že asi nejjednodušší cesta je srovnání cen pozemků ve srovnatelných městech. No, to jsme si... To je hotový. My jsme sondovali nájmy, sondovali jsme všechno. Tady nemá žádný dobrý. Ale spíš jsme nahoře nebo níž? Ne, určitě nejsme níž. Co se týče vysočinských měst, protože tam mám největší, nebo dáváme dohromady informace vždycky tajemný téma, takže i přestože třeba u nájmu z bytů se nám zdá, že tady máme nízký nájemní, tak máme jedno z nejvyšších. Ve srovnatelných nebo větších městech bývalých okresních mají nižší nájem. Víš teď asi pozemky. No. Dobrý. Pane Daněk? Já, pane ministře, děkuji za slovo, jinak dvě poznámky. Co se týká toho terminálu, tak pan hejtman poslal dopis, který si zásadně nikde ztratil, kde vyzývá města, aby autobusáky byly města. A v té směrnici, proč chce, aby autobus jezdil na autobusách, tam se zvedají náklady a to platí kraj. Ta stovka za věc je docela tvrdá soukromí osobě.
A druhá věc, prosím, říkal jsem tady o tom ovzduší a tak dále. Jsem si vyhlášku na kotlíkovou dotaci. A Humpolec je mezi několika městy, kde kotlíková dotace krát navýšila o 7 500. Pochybuju, že by se dávaly vyšší dotace v městech, kde je perfektní vzduch. Spíš naopak, je to třeba Ledeš, kde je smogová situace a tak dále. Takže Humpolec na každý kotlík je 7 500 navýšen. Což potvrduje tomu, jak kraj řekl, že Humpolec je jedno z nejhorších ovzduší kraje Vysočina. Vy vypouštíte neskutečné informace. Vyšla studie, byla publikovaná... Ne, kotlíkový dotací, je tam byla, no dobře, byla publikovaná v tisku a jednoznačně dopadly už města Pacov, Lukavec a další, my jsme byli někde v průměru, takže je to třeba říkat na rovinu, jak to skutečně je. Vy tady, no tak dobře, tak asi možná otázka dálnice, dalších věcí může zvyšovat nějaký požadavky na čistotu. Jo, tohle se tady dohadujeme vlastně pravidelně a myslím, že se neposunem. Dopisem hejtmana, to už říkáte asi po 12. Jo, takže dneska pokud je dopis hejtmana, stavte terminály a dneska kraj, který je pod hejtmanem, je nezařazuje do jízdních řádů, tak to tak tomu nerozumím. Ne, regionální spoj. A soukromí nezařazuje do toho, soukromí autobusáři, ne veřejný. No dobře. Dobrý, já myslím, že diskuze byla jasná. Jo, nebudem se do toho zabředávat, protože to je evergreen. A který ho vybudoval. Jo. No, tak dobrý, už končíme tuto rozpravu, diskuzi, pokud někdo ze zastupitelů ještě chce cokoliv sdělit. Já jenom, on mě teďka napsal, já jsem se ho ptal, on napsal ještě, že se ti ještě neozval, no? že musí spočítat konkurenci, tak jenom mu napíšu, ať mi napíšu. Jo, pořádku, ale znovu opakuju, že z naší strany určitě nebude problém. To, co můžeme my rozhodnout, tak tomu bránit určitě nebude. Spíš se na to zkusíme zítra zeptat, na to nezapomenu, ale toho hodně. Dobrý, takže pokud nikdo další, tak vám děkuji, je to poslední zastupitelstvo v roce, což znamená, že úplně nekončíme a já vám všem děkuji veřejnosti a všem, kteří se zúčastňovali zasedání zastupitele a přeju vám krásný zbytek dnešního dne.